Dobrý den, tohle je takový netradiční video, takový informativní, i když už jsem jich pár dělal. No každopádně, my se na to rovnou vrhneme. Dneska se s váma chci pobavit o tom, co není napsané mimořádně v názvu. Chci se s váma pobavit o tom, že... Jestli jste viděli minulé video, budu teda končit, tak víte, že jsem se rozhodoval, jestli budu točit herní nebo vlakové videa. No, a já jsem řekl, že budu točit vlakový. Jenomže, jak si jsem změnil názor? Říkal jsem, že mi nešlo vytvořit nový herní účet a že prostě chci točit oboje, ale prostě mě začaly bavit víc hry než vlaky. A nejde mi vytvořit nový účet, takže dneska zkusím vytvořit nový účet. A když se mi to nepovede, tak tenhle kanál už navždy bude herní. A nebojte se, ty starý videa s vlakama budou, můžete se na ně podívat, jo. Furt budou prostě jako k vidění, prostě furt se na ně budete moc podívat, nebudu je mazat. Ale... nový videa... Co s nima? Protože já vím, že některý lidi třeba zajímá, jak prostě já točím vlaky, což pochybuju celkem, ale některý lidi třeba být můžou takový. No. Mám Instagram. Instagram je většinou na fotky, ale můj kamarád, který jsem nejhoda do popisku, tak vám řeknu jeho jméno, shotouši_cz, sledujte ho na Instagramu, tak... Prostě ty videa dává jenom nějaký prostě rare věci na YouTube. Třeba prostě nějaký mega rare, třeba vláčky, jo, motoráčky, ale... Ale... Dává to na Instagram. Jinak všechny vlaky má na Instagramu, takže mě napadlo, že to budu dávat na Instagram. Takže... Od teďka to budu dávat na Instagram, tady na YouTube budu dávat hry, teda pokud se mi nepovede udělat ten herní kanál. Co to je? Takže pokud se mi nepovede udělat ten herní channel. Takže asi tak. Takže to by mělo být asi nějak tak všechno, takže kdyby něco, tak Instagram mám v popisku. Takže se na to můžete podívat, když tak na ten Instagram. No, jsme třetí. Takže se na ten Instagram můžete podívat. A to bude ode mě dneska všechno. Takže zatím čau.